já chci z tohoto místa poděkovat organizátorům tohoto závodu, jmenovitě doktoru Krotkému, za to, že se nebáli pustit do našich motoristických soutěží nový svěží vítr. Moment, pardon, já jenom na konopiště. Tak jeď. Prosím vás, jedu dobře na konopiště. Jo, rovně. Prej se tam koná nějaká slavnost. Jo, tady za zatáčkou, je tam hodně pořadatelů, tak se optejte. Fajn, dík. Tak, v týmových soutěží červení byli diskvalifikovaní, protože nedokázali nám vrátit tu kartičku včas. Tak na prvním místě teda se umístil tým zelený, ale nejvíc bodů získal pan Souček. Ukažte mi ho v seznamu přihlášení. Tam žádný koudelka neexistuje. Klid, pane Volejník, klid, všecko se vysvětlí. Jestli je to tak, jak říkáte, pak jste jako vždycky první vy. Kde ťa mám?